No, Nikas, o zdraví, zdraví mi fisáky. Koukejte. Jsem vytáhla z potoka včera. A za 10 000 lajků ukážu, co je v té krabici. Jaj. A... Kdo mi to píše? Napíšu, kdo mi napsal. Tak. Právě přivezli dopis od Mifisáků. První hra v soutěži. Udělám tu. Ahoj Verčo, doufáme, že kočičák přišel v pořádku a neponičený. Jsme moc rádi, že jsme ti mohli udělat radost a děkujeme za podporu. Kluci z Mifis. My vám děkujeme za videa a podporu. Tak. Máte krásné videa. Díky hoši, kocůr je tady. A je celý. No. Ale já mám pro vás taky překvapení. Já mám taky nějaké kocůry tady. Dívej. No, má kamošku, dívej. Haha. Já takovou mám. Tak, kocůry. A ještě většího kocůra. Vidíš tak? Takže bude mít 3 kamarády tady. Víš? A ten od kluky je nejhezčí. A ah, kluci. Moment. Tak, jsem se... Tak, jdeme. A i psa mám. Vám někoho ukážu. No a i takého kocura mám tady. No ahoj. Ahoj. Ty jsi krásný. Amurko, zdraví mi Fis. Ahoj. Tak. A ještě jednoho kocura. Kažu, a ten je divoký. Česíčko, ano, mi fisáci. Tak. Vidíš, jakou mám sbírku, pane Filip? Pyramidy. Že kocůr bude v dobrých rukách. Tak. A ještě mám i kocůrika. Tak. Vidíš? Tak. Aha. Aha. Tak.
A my děkujeme s Amorem za darčeky a děkujeme za videa, ha? A těšíme se na strašidelné videa plné duchů. Čauky Michalovi a Filipovi do Kutnej hory. Ty, já jsem se natřela zuby. No jistě. Tak. Ahoj, kikuci. A zdravím i vaše manželky a frajerky. Do Kutnej hory. Kocurík. Tak. Doufám, že brzo bude další soutěž o kocury. Ano. Jíme. Marsalam. Já. Yeah. Za chvilku tam pojedeme s kocurem. Čauky Filip a Michal. Ha? Tak. A doufám, že už najdete truhlu plnou peněz. Tak. Čauko. No, zdraví Verča z Ostravy. Tak, tak.